Ano. Dobrý den, já vás vítám. Lucko, hezké dopoledne. Já jsem tak ráda, že jste doma. Mně se totiž neuvěřitelně líbí vaše netradiční fasáda. Jo. Tak jsem se chtěla zeptat, ty cihly, to byl váš nápad? No, byl. Já mám hrozně ráda cihličkové věci a tady byla taková moderní šedá fasáda, nic moc, takže jsme to obložili a vypadá to trošku jako v Anglii. Ráda bych se zeptala i na další věci. Můžu? No, povídejte. Těch otázek mám pro vás ale připravených ještě dalších 30. Aha, nevadí? Tak pojďte dál, to bude lepší než tady na ulici. Děkuji. Pojďte, prosím. Dřív jste bydleli v bytě v Dejvicích. Ano. Pak jste se ale přestěhovali do domu. Proč? No tak je to lepší, je nás hodně, máme 4 děti a ten prostor už tam byl maličkej, takže vlastní zahrádku mít je taky hodně dobrý, takže máme víc prostoru. Jak dlouho tu bydlíte? No, jsme tady skoro 5. rokem. Když jste dům koupili, byl teprve rok po rekonstrukci. Ano. I tak jste se ale rozhodla v podstatě celý interiér proměnit. Kde jste brala inspiraci? No, tak já mám hodně inspirace v hlavě. Já to tam všechno vidím. Mám to štěstí, že nepotřebuju čerpat od někud. A když nevím, tak odebírám nějaký šikovný časopisy nebo internet. Nejenže jste vybírala interiér, vy jste i přidala ruku k dílu. No. Jako botník vám slouží ta stará skřínka, kterou jste sama nově natřela. Je pro vás práce rukama rozptýlení? No jejda, to je moje velký hobby a velký odpočinek, já to miluju. Jako své první novoroční předsevzetí jste si dala, že vysajete auto a pozor, budete to dělat pravidelně. Daří se vám to? Jo, vy to víte, moje předsevzetí. Já mám každý rok předsevzetí, vždycky se snažím dodržet a z 10 zbyde jedno. Ale pozor, už jsem dvakrát byla vysávat, jo? Takže daří. Mimochodem, své auto jste si pojmenovala Matilda. Ano. Proč? No, protože se měla tak jmenovat naše dcera Lara. Nakonec jsme říkali, že Matilda Matonohová je taková zvláštní kombinace mat-mat. Takže jsme jí dali Lara, ale to Matilda mi furt zůstalo v srdci. V rámci druhého letošního předsevzetí jste se rozhodla, že budete chodit častěji do přírody. Jo. Kde jste byla prozatím naposledy? Já jsem každý den v přírodě, protože mám 2 psy a s nima běhám, takže se snažím být každý den. Kromě psů, vyrazila jste sama nebo vám dělal někdo společnost? A hodně chodíme s dcerkou Larou, hodně teďka jezdíme do Jizerských hor, kde jsme udělali i pár takový minitůry, takže nejvíc dcerka. Vaše třetí letošní předsevzetí znamená častěji vyrážet za kulturou. Jak jste na tom s jeho plněním? No tak představte si, že zrovna dneska už jdu po druhý do kina během jednoho týdne s kamarádkama. A konečně, podle čtvrtého předsevzetí na rok 2022 se chcete 2x týdně saunovat. Chodíte se pravidelně potit do sauny a následně schladit do ledové vody? Chodím. Tady v Praze máme infrasaunu a na chalupě máme finskou saunu, takže to tak střídáme a to se snažím a snažit se budu. Máte překrásnou kuchyň z masivního dřeva s patinou. Je dělaná na míru? Je dělaná na míru. A dokonce ta kuchyň s náma jde už teďka z toho starého bytu, předtím Dejvicích přišla sem, protože ji máme hrozně rádi. A je to taková babičkovská moje srdeční záležitost. O své kuchyni říkáte, že je ve stylu babiččina kredence. Ano. Čím se vám líbí zrovna tenhle styl? Já mám ráda věci, které mají nějaký příběh, které něco zažili, takže to se týká i nábytku a nádobí a všeho. Vaříte ráda? Vařím. Nejdřív jsem musela vařit, protože čím víc bylo dětí, tím člověk musí vařit častěji. Teď mě to dokonce baví a je to moje velký hobby. Seriál Slunečná, ve kterém hrajete dobrosrdečnou Rózu, jde do finále. Máme se na co těšit? No, tak já doufám, že vás to bude bavit. Dáte si čaj? Určitě ráda. Já doufám, že vás to bude bavit. Budou tam různý zvraty, hlavně vztahový. A taky pozor, bude tam hodně svadeb. Profesor Kohout v podání Honzy Šťastného vás ve Slunečné požádal o ruku. Děkuju. Ano. Jen několik málo minut před samotným obřadem a byla svatba. No. Jaká byla ta vaše skutečná s Tomášem Matonohou? Jo, moje skutečná, no tak to už je skoro 20 let. Krásná. Byla na louce, kamarádi spali ve stanech a tančili jsme do rána. Pamatujete si, jak vás Tomáš žádal o ruku? Pamatuju a dokonce žádal moji maminku, kde koupil květiny, přijel za ní a poklekl. Díváte se na Slunečnou v televizi? Jo, tak díváme, protože Slunečnou sleduje hlavně dcera Lara, takže když jsem doma, tak se s ní dívám ráda. Budete se dívat na poslední díl Slunečné, až poběží? No jo, tak snad jo, když budu doma a když ne, tak si ho pustíme zpětně. Určitě, jsem zvědavá. Kdo ze členů vaší rodiny má Slunečnou úplně nejradši? Lara, to je jasná věc. Který pořad televize Prima sledujete pravidelně? No, já mám hrozně ráda detektivky, takže všechny detektivní seriály, které tam jsou. A pak mám ráda Prima Mazlíčky, co zrovna moderuje můj Honzík Šťastný. Než přijmete nějakou seriálovou nebo filmovou nabídku, konzultujete to s Tomášem?
No, jak co, ale víceméně spíš si to udělám podle svého času a podle možností. Pomáhá vám Tomáš, když se učíte scénáře? Ne, to ne, ale čte mi to někdo z dětí vždycky. Co je nejlepší na životě s hercem? Rozumíme asi oba svýmu oboru, máme si o čem popovídat, víme, co to obnáší, jsme tolerantní vůči svým časům, protože který nejsou někdy úplně fajn, jakože člověk je někde pryč nějakou dobu, takže to chápeme. Co byste naopak řekla, že je trochu úskalým života s hercem? Úskalým? No, asi, že třeba herec není dobrý kutil, to možná je sice na umění, ale kutilství asi to není úplně to pravý. Mají herecké nebo i jiné umělecké ambice vaše čtyři děti? Nemají, vůbec nemají. Myslím si, že asi nejvíc ta Klara k tomu inklinuje, jinak ostatní ne. Dá se říct, které z vašich dětí je vaším největším fanouškem? No tak to se přece nedá říct. To si myslím, že všechny čtyři jsou moje lásky. To nejde. Nedávno jste na svých sociálních sítích zavzpomínala na své focení pro magazín Playboy. Zvažovala jste tu nabídku ve svých 19 letech dlouho? No tak to si pište. V 19 mě to přišlo úplně, že dělám obrovskou sprosťárnu, i když to byly umělecký, herecký akty. A musím říct, že když mi přišla nabídka po druhý v mém věku, tak jsem docela potěšena. Nevidím na tom nic špatného dneska. Zanedlouho se stanete poprvé babičkou. Jak se těšíte na novou životní roli? No tak je to krásný. Těším se moc a nejenom já, těšíme se celá rodina. Před koncem roku jste dělali takzvanou gender reveal party, během které jste se po rozkrojení dortu dozvěděla, že budete mít vnučku. Přála jste si holčičku? No, přála. Já jsem tak jako na ty holčičí party a hrozně jsme si to přáli, já a moje maminka, takže se nám to splnilo. Dcerka si trošku asi tajně přála synka, ale teďka jsme všichni nadšení, že to bude holčička, už samozřejmě kupujeme všechno růžový. Plánujete být hlídací babičkou? Ano, plánuju a těším se na to. Radili se s vámi nastávající rodiče o výběru jména, nebo si to chtějí rozhodnout sami? Chtějí si to rozhodnout sami a nebudeme do toho krafat. A prozradili vám své favority? Prozradili a zatím nejsou rozhodnutý a zatím to nesmíme říct samozřejmě. Co vás dneska ještě čeká? Jo, tak dneska mám docela plný program. Teďka jdu nakoupit, pak jdu na Melír ke své kamarádce kadeřnici Lucce na Letnou. Odpoledne mám pracovní dvě schůzky a večer mám kino s kamarádkama. Tak to nám vychází akorát, jelikož jsem vyčerpala všechny své otázky až na jednu. Můžu se ještě zeptat? Zeptejte se, poslouchám. Co byste poradila těm, které taky čeká rekonstrukce domu, aby se na jejím konci mohli těšit z tak povedeného výsledku? Víte co, chce to trpělivost, veselou mysl. Když se vám něco nepodaří, tak se nehruďte a hlavně mít dobrý, spolehlivý řemeslníky a přátelé, kteří vám pomůžou. Lucko, moc děkuju za váš čas a ať se vám daří. Já taky moc děkuju. Přeju vám krásný den a všechny diváky zdravím. Mějte se. Tak jo, naschle. Naschledanou.